V tomto videu si ukážeme, jak si ve Windows můžete nastavit zvýraznění kurzoru. Nemusíte k tomu vůbec nic instalovat. Stačí do nastavení myši, takže já tady spustím nastavení myši. A tadyhle je možnost další možnosti myši. A v těch dalších možnostech na kartě možnosti ukazatele je tady volba ukázat umístění ukazatele při stisku klávesy Ctrl. Funguje to s levým i s pravým tlačítkem Ctrl, takže když teďka zmačknu Ctrl, tak se ten kurzor takhle zvýrazní. Tak není to žádná super hitparáda, ale je to lepší než nic a máte to zadarmo už přímo ve Windows. Pokud byste chtěli něco pokročilejšího, tak určitě mohu doporučit program Pointer Focus, který toho umí daleko víc. Ale už je za peníze, stojí myslím asi 12,5 dolarů. Takže komu stačí tady to ve Windows, tak můžete použít tuto vestavenou funkci.